vám dnes představili šicí stroj Gritzner Tipmatic. Je to stroj, který je nejuniverzálnější pro domácnost, zvládá materiály od hedvábí až koženku. A teď vás s ním seznámíme, představíme jeho přednosti. Stroj má praktický pevný kryt, který brání proti prachu a dá se v tom stroji i přenášet. Stroj samotný je mechanický, má všechny potřebné funkce, které by stroj měl mít. Má nastavitelnou délku stehu, šířku stehu, jehlu polohovatelnou doprava i doleva. Stehy se jednoduše volí pomocí tlačítek, kdy si navolíte steh, který zrovna chcete šít. Praktická ukázka stehů nebo nabídka stehů je v krytu stroje, kde jsou stehy základní, strečové i overlockové. U každého stehu je i doporučena tka, takže vás stroj i jednoduše navádí. Stroj má praktický ořez na boku, kde jednoduše odříznete nit. Nemusíte tak mít při ruce nůžky pro odstřih. Největším bonusem tohoto stroje je zabudované horní podávání, díky kterému se jemné materiály neřasí a silné nehrnou, takže šití všech materiálů je velice pohodlné. Stroj je vybavený úzkým, dlouhým, volným ramenem, které je až po tělo stroje. Prakticky se jenom takto vysune z přihrádka na příslušenství, která je dvouúrovňová, takže si tam uložíte pěkně veškeré příslušenství, které ke stroji potřebujete. Stroj je vybaven průmyslovým rotačním chapačem, který je umístěný z přední strany stroje, stejně jako znáte chapače kyvné. Průmyslový rotační chapač má tu výhodu, že stehy z toho stroje jsou potom dokonalejší, rovnější a přesnější, takže se hodí pro všechny projekty, aby měly profesionální vzhled. Stroj je vybaven i možností zasunutí podavače, které využijete při látání, přišívání knoflíků, volném kviltování. Jednoduše páčku přesunete, podavač se zanoří a následně můžete přepnout zpět tím, že přepnete do levé polohy a podavač bude zase fungovat. Přejdeme příslušenství, které je opravdu bohaté tady u tohoto stroje. V nabídce základního příslušenství je 10 cívek pro tento stroj, kolík pro druhou nit pro přišití případně dvojehlou, štěteček, páráček v jednom. Je tady potom na běžnou obsluhu šroubovák, zarážky nitě, vodítko, široká nabídka i patek, olejnička, jehly a jako bonus dostanete od výrobce krejčovské nůžky a nůžky odstřihovací. Specialitou je taky pedál, který je dvojrychlostní. Můžete si nastavit pomalejší nebo rychlejší šití. Samozřejmostí u stroje je i český, podrobný český návod, který dostanete spolu s originálem. Věříme, že tento stroj vám pomůže, aby vaše projekty dostaly profesionální vzhled a bude se vám dobře šít.